La Paz. OK. Takže jsme někde úplně, úplně někde, kam se možná dostanou tak lokálové. Je tady hafo psů, které úplně nevypadají, jako že jsou lehce temně. Nějaký autobus se pojede kolem, i když nevím, kam pojede, ale do toho zkusím, co z toho vyjde. Tak tyhle asi zkoušet nebudu, tak ty kluky. Vůbec nevím, kam jedu, jo. Prostě jsem sedl na první halzový autobus, který mi zastavil. A já vím, kam městem, ale tak... Dobrý. Gracias. To vyšlo, tam odjíždí. A vůbec nevím, kde jsem. Ale mě to tak jako za to stálo. Na 11 hodin dlouhou jízdu do Chile, pak na letadlo do Santiago. Tady náš autobus na 7 hodin dlouhý přejezd do Chile, takže si to užij, Martine. Máš to, co jsi chtěl ty, debile. Vestir una camisa, no puedo abrochar a amasar, yo solo trato el día que me regalen vivir, no todo sea la voluntad de nuestro Señor. Caballero, señora, señorita, de todo corazón, y Dios los bendiga con el por aquí. Un buen viaje, señor Potosí. My night's still going. We took a 4 a.m. bus from Uyuni. We thought we were going straight to Calama, but it looks like we had to stop at the Bolivian border to pay to get out of Bolivia. Now we're gonna get picked up by a Chile bus and then cross the Chile border
I hope we will not have to pay more. Our bus is coming. We're gonna load up on this bullshit. Teď jsme na chilsko-bolivské hranici, kde mezi na neutrálním území. Co tady teďka děje, je, že my si z našeho chilského bolivského autobusu přehazujeme věci do chilského. A lidi z chilského si přehazují věci do bolivského. Třeba jako tady tu hezkou ledničku. Děkuju. Další věci. Takže teď je tady jako mix dvou skupin, které si navzájem přehazují věci, aby se dostali zpátky do jejich zemí. To je celkem bizár, si myslím, to nevím, co se úplně někde často děje. Ale je to docela dobrý. Ta lednička byla fakt dobrá. Čtyři hodiny na cestě. Teď nám vytáhli všechny kufry. A tady tak čekáme, než nás kontrolují. Bez jídla, bez ničeho. Tady jsme v městě Kalama. Hledáme autobus, který nás převeze do Antofagasta, odkud poletíme do Santiago. Takže teď hledáme nějakou firmu, která nás převeze, snad se to podaří dneska. I know. I see you. Bus tickets, focus. I've seen it, it's like, ta-da! Valle. Still notice the big difference between Bolivia and Chile. Like, yeah, little bit? What yeah. Do you mean? I see the big difference. The dogs everywhere. The dogs? But you're looking on the outside, I'm looking on the inside. Like the people dress completely different. The restaurants have names. Taxi. There's probably Uber here, actually. You want to Uber to Antofagasta? 5-star city. I would like to cut my hair right now. It's a barber shop. Oh, I'm sorry. So if I know correctly, she said to turn this. We're gonna go ask this hostel. ¿Dónde puedo conseguir boletos para Antofagasta? Tiene que irse a la terminal de autobús, ahí va. ¿Para cuál lado es? Je 4:30 odpoledne, cítili jsme autobus do Antofagasta, to byl náš autobus, který nás tam doveze. Joe, a teď nás čeká 3 hodiny jízdy a letiště.